Milí přátelé, dobrý den, vítám vás u nového dílu podcastu newsletteru Klubu rváčů. Mé jméno je Ondřej Koutník a já jsem si dneska pozval skvělého hosta, se kterým rozebereme jedno top aktuální téma. Je jim Zdeněk Dundr, člen představenstva státního podniku, ropného podniku MERO ČR a provozní ředitel podniku. Pane Dundře, dobrý den. Dobrý den, zdravím vás, zdravím diváky. Tak, pojďme si to pěkně celé probrat, co se děje kolem Venezuely a venezuelské ropy, protože americký prezident Donald Trump o tom mluví v podstatě jako o jedné z hlavních věcí a důvodů, proč vlastně zajali diktátora Madura a jaké změny by se teď v této latinskoamerické zemi měly odehrávat. Tak mohl byste vysvětlit, v čem spočívá důležitost venezuelské ropy, jaká je její charakteristika a proč se vyplatí tuto problematiku sledovat? Tak Venezuela se stala novoročním tématem, geopolitickým, globálním a samozřejmě důležitá věc, která je spojená s touto zemí, tak je ropa, protože Venezuela má vlastně nebo deklaruje největší ropní zásoby, větší než třeba Saudská Arábie nebo Kanada nebo Rusko ropy. Takže to je zpráva určitě významná, ale je nutno k tomu dodat to B, a to, že ta ropa svým složením vlastně je velice specifická. Je to vlastně jedna z nejtěžších rop, které se vůbec produkují, těží na světě. Je to ropa, která je nejen těžká z hlediska tekustosti, konzistence, když si to divák představí v podstatě vodu, představí si benzín, naftu, kterou tankujeme, představí si med, tak v podstatě zná asfalt, tak prostě ta ropa opravdu, když se dostane na povrch, to je v tom ložisku samozřejmě natlakovaná, je ohřátá, tam teče, ale jakmile se dostane na povrch, tak s tou ropou, když by se vlastně nechala být a standardně se dala do ropovodu nebo do nádrže, tak by tam v podstatě stuhnula. Takže to samo o sobě asi naznačuje, že to není úplně snadná s ní manipulace. A druhá věc, která je vlastně specifická pro tenhle typ ropy, tak obsahuje celou řadu látek, které jsou problematické z hlediska zpracování. Hlavně jejich obsahu třeba buď to procesu, kdy můžou nějakým způsobem poškozovat, komplikovat technologii, jsou to třeba katalytické jedy pro nějaké jednotky, anebo naopak jsou to látky, které jsou problematické z hlediska životního prostředí nebo parametrů, které vy potřebujete na konci dostat, když vyrobíte benzín, motorovou naftu. Jsou tam poměrně přísné limity právě na obsahy některých prvků a to jsou látky, které vlastně ta ropa v sobě obsahuje. To znamená, zpracovat tuhletu ropu není vůbec jednoduchý a jenom určitá část rafinérií je schopna ji vůbec zpracovat a vyrobit z toho nějaké produkty, které může pak umístit někam na trh. Přijde vám, že to je přestřelené, když se tak moc mluví o venezuelské ropě, že to zkrátka americký prezident jako vyhypoval, nebo je to na místě věnovat tomu takovou pozornost? Tak asi přestřelené to není, nicméně víme, že americký prezident, když se do něčeho pustí, tak to komunikačně je hodně silné a můžou to být jiné témata než zrovna ropa a Venezuela. Ty zásoby tam opravdu jsou zásadní a hlavně Amerika historicky, kdy se vlastně budovaly rafinérie právě hodně v oblasti Texasu a vůbec Mexického zálivu, tak právě historicky vlastně na to nakonstruovala tu část svého průmyslu. To znamená, ty rafinérie mají ohromné kapacity, jsou právě schopny zpracovávat tenhle typ ropy, brali historicky ropy z Venezuely, brali ropu z Mexika, která taky patří mezi ti těžší, nebo berou ropy z Perského zálivu, který se těží a mají určitě volné kapacity. To znamená, pro ně to téma významné je, řekněme, obdobný typ ropy, který oni teď zpracovávají, tak je to ropa třeba z Kanady, kde se vlastně získává z ropných písků, ale vlastně tohle je surovina, ke který by se opravdu ten přístup dostali, mohli ve větším množství brát, tak určitě to pro ně zajímavé je a tahle ropa tím, že má tyhle ty specifické parametry, tak zase je cenově velmi atraktivní. Ta cena je mnohem výrazně nižší než třeba nějaké standardy, které se běžně obchodují, Brent nebo řekněme lehká americká ropa. Jak je ta venezuelská ropa důležitá pro americké rafinérie? Jsou na ní připraveny? Připraveny jsou určitě, jak jsem zmiňoval, oni naopak nemají právě využité ty kapacity, oni mají právě technologie, které umožňují hluboké zpracování, tak aby vlastně i z této ropy, kdy oni vlastně, řekněme,
Jsou to jednotky, které tu složitou strukturu té ropy dokážou za specifických vysoké teploty, nízkého tlaku vlastně rozštěpit a ještě z ní vyrobit poměrně velké množství paliv. A samozřejmě k tomu ještě se získávají určité složky pro výrobu třeba asfaltu a vlastně výstupem je takzvaný ropný koks. Takže tenhle ten typ technologií, toho hlubokého zpracování, který je opravdu složitý, investičně historicky to vyžadalo značné investice, tak je prostě v Americe k dispozici. Možná bych ještě doplnil, a to je rozdíl třeba oproti Evropě, protože Evropa je orientovaná malinko jinak, tou strukturou těch rafinérií i tím zpracováním, taky má jednotky na hluboké zpracování, ale třeba trošičku jiného charakteru. A proto vlastně asi mnohem významnější pro to, kdo by tuhle ropu mohl zpracovávat, tak určitě je Amerika než Evropa. Vy jste zmínil masivní zásoby ropy ve Venezuele. Je to vlastně číslo 1, pokud se nepletu, na světě. Ale kde to pokulhává, je produkce, kde je až zhruba na 21. místě. Je to zhruba 1 milion barelů denně. Tak jak tenhle ten konflikt zásoby versus produkce vzhledem k americké ekonomice trhu? Je to pravda, tohle bude úplně to klíčové, co se mi ptal na začátku, jestli není nějakým způsobem přehnané očekávání a komunikace kolem ropy, tak myslím si, že to je přehnaný v tom, co to teď může způsobit. Znamená, ta produkce, historicky ty čísla byly kolem až 4,5 milionů, teď je to pod 1 milion, co jste zmiňoval. A vlastně je to důsledek toho, což taky bylo rozebírané hodně v médiích, že vlastně chyběly jednak tím, jak nastaly sankce a jak vlastně byl zestátněný celý ten průmysl, tak prostě se pozastavily veškeré průběžné investice do této infrastruktury. Venezuela neměla přístup k náhradním dílům, aby obnovila, udržovala celý ten průmysl, neprováděl se průzkum a opravdu tam je slabé místo. To znamená, ta ropa, jak jsem zmiňoval, jak je komplikovaná, není ani tak těžká vytěžit, ale jakmile se dostane na povrch, tam musíte mít speciální takzvaný upgradery, abyste ji hnedka upravil. Potřebujete mít přístup k surovině, abyste ji mohl dále ředit. To se ředí plynovým kondenzátem, lehkýma fraxema, kterým se teď Venezuela taky nemůže dostat. To znamená, to jsou všechno věci, které vyžadují enormní investice, abyste je obnovil. A ty investice nejde ani udělat v krátké době jednotek měsíců, to je možná na roky. To znamená i kdyby opravdu bylo rozhodnutí do celé této infrastruktury významně investovat, tak to bude trvat prostě ne rok, ale možná 2 roky, 3 roky, než se to úplně vložně podaří nějak zásadně navýšit. A stejně i tak ta celková produkce té Venezuely v tom globálním měřítku je relativně nízká. To znamená, že to klidně může přesáhnout i vlastně Trumpův mandát, co se týká toho časového období. Myslím si, že jo. Na to, aby se dostala Venezuela opravdu na ty třeba hodnoty, které jsme viděli, ty maximální čísla, tak si nemyslím, že to je realizovatelný prostě za 2 roky. Když jsem tak četl, tak výši těch investic se může pohybovat, to jsou vyšší desítky až stovky miliard dolarů? Je to tak, protože tam musíte opravdu investovat do celé té vertikály, průzkumu, těžby, jak jsem říkal, nejužší místo jsou ty úpravny, potom vytěžení, aby ta ropa vám nestuhla, abyste z toho odstranil aspoň na místě ty základní složky, potřebujete to míchat, není tam investováno do ropovodu, do nádržové struktury, do přístavů, musíte mít přístup vlastně k těm surovinám na to míchání, takže je to opravdu celá vertikála. Dá se říct tedy, že za Cháveze i Madura ta infrastruktura se ocitla v katastrofálním stavu, že zkrátka stát do toho neinvestoval a dostalo se to do bodu, kde to je? Ty čísla to potvrzují a je vlastně ty články, které k tomu jsou, vlastně o tom psalo spousta analytiků, tak vlastně v tomhletom duchu, řekněme, to komentují. Samozřejmě my nemáme úplně přístup, nebyl jsem tam fyzicky, ale vycházím prostě z těch čísel, které jsou jako zjevné. Vycházím z toho, že vlastně bylo vlastně i veškeré embarga právě na odběr, na to, že neměla Venezuela přístup k náhradním dílům, západním technologiím. A to je to, když se dá dohromady, tak opravdu asi ten průmysl není v dobré kondici. Sankce asi taky nepomohly. Sankce nepomohly, určitě. Jaký je vliv kubánských manažerů vlastně na řízení těch venezuelských rafinérií a producentů? Četl jsem, že tam tato karta také hraje roli, že zkrátka lidský kapitál ve Venezuele chyběl, tak se dovážel z Kuby.
Lidský kapitál chyběl jednak tím, že odešly západní firmy, tak v podstatě odešel lidský kapitál navázaný na ně, ale samozřejmě asi i tím exodem, který probíhal ze země, tak i ten vlastní kapitál lidský částečně odešel a samozřejmě se to snažila Venezuela kompenzovat všemi možnými způsoby a pravděpodobně asi jeden byl i tím, že vlastně nějakým způsobem kooperovala s Kubou. Teď o tom jsou taky v médiích informace, že zase reciprocičně byly tam určité barterové obchody, Kuba odebírala taky pak nějaké paliva a podobně, takže asi tam nějaká takováto kooperace probíhala. Financial Times uváděli, že američtí producenti chtějí své investice, masivní investice garantovat od státu. Tak nebude to v podstatě pro americký rozpočet ten další nápor? Jak to vlastně může vůbec ekonomika Ameriky a spotřebitele těžit? Tak americké soukromé společnosti už se asi ponaučily, protože opravdu tím, jak museli odejít, tak je to stálo nemalé peníze, které tam prostě ztratili. Část z nich se zkoušela údajně soudit, některé to prostě jenom odepsali ty investice a nechtí asi zopakovat znovu tuto trpkou zkušenost. Takže samozřejmě jsou obezřetní a pokouší se asi využít té situace a získat nějaké garance nebo pojištění, aby byli, řekněme, chráněni, když pokud by se rozhodli pro ty investice tam opravdu alokovat a masivně investovat v příštích letech. Pokud se ten venezuelský trh otevře Americe, tak jaký dopad a vliv by to mělo na tu takzvanou americkou břidlici, což tady není druh ropy, je to způsob těžby. Tak mohl byste toto nějak vysvětlit? Já si myslím, že by to spolu úplně nesouviselo, protože ta ropa, která se získává z těch břidlic s takzvaným frakováním, tak je opravdu ropa lehká, úplně jiného složení. Je to ropa, po kterou je relativně poptávka a i Američané vlastně začali exportovat, stali se vlastně tím, jak nastal boom frakování, tak vlastně z čisté importéra se staly exportní zemí a tahle ropa je třeba i dovážená běžně do Evropy, zpracovatelná tady v rafinériích a v jiných po světě. To znamená, tu ropu si myslím, ty rafinérie v Americe, které ji umí zpracovávat, by ji zpracovaly nadále a zbytek by byl exportován. Takže tam asi by to zásadní vliv nemělo. To, co by obecně mohlo mít dopad, je kdyby za několik let se teda, řekněme, zásadně navýšila produkce z té venezuelské ropy. Teoreticky by to mohlo nějakým způsobem ovlivnit a poklesnout globálně ceny ropy a pak samozřejmě ta produkce z toho frakování je nákladnější než třeba konvenční vrty v Saudské Arábii, protože jak jsem zmínit, to frakování je poměrně sofistikovaný. Můžete to jenom trošku vysvětlit pro lajky, co to vlastně znamená? Takže vlastně ty ropné látky, které tam máte, nebo ta ropa jako taková, tak je prostě nasátá v té břidličné půdě, je to relativně ve velkých hloubkách. Často ty vrty se dělají i tak, že vlastně se vrtá nejdříve do hloubky a pak různě vlastně horizontálně. Musí se do těch vrtů pumpovat určité látky pod tlakem, je to třeba voda s nějakýma chemikáliemi nebo směsi, které v podstatě jakoby rozbíjí, naruší tu horninu, vyvinou tam tlak na to ložisko, aby se vlastně z nich uvolnila ta kapalná složka. Takže navíc samozřejmě ty vrty často, aby se k té ropě dostaly, tak je to poměrně dlouhé i horizontální vrtání, takže tohle jsou sofistikované vrty a ta produkce prostě něco stojí, takže stojí víc než klasický jenom vrt, který třeba známe, takový ten koník, čerpadlo, který nějaký vrt třeba do 100 metrů, který pumpuje někde ropu, kde je třeba ložisko, který ještě obsahuje plyn, který vám ji vytláčí. A tedy Venezuela jako nová levná konkurence, kdyby tedy na trhu se vlastně objevil přebytek ropy, v důsledku čehož by padaly ceny, tak to tedy si nemyslíte, že může mít tak masivní dopad na americké třeba ty menší producenty? Těžko říct, říkám, to bych asi spekuloval, takový asi odborník na ekonomiku a na ceny, nákladovost nejsem, abych tady spekuloval. Čínská karta a venezuelská ropa. Tak pokud chápu správně, tak Čína odebírala až 2/3 vyprodukované venezuelské ropy. Je to tak, z těch informací, které jsou dostupné, tak i přes embarga a zákaz exportu odebírala. Čína také má kapacity na to takzvané hluboké zpracování těchto těžkých rop.
Navíc v Číně byl velký stavební boom, který vidíme, který ještě pokračuje dál a samozřejmě z této ropy se dá vyprodukovat velice kvalitní právě asfalt a věci vlastně pro těžký průmysl. Takže pro Čínu tento zdroj významný byl a samozřejmě, kdyby ho museli zcela nahradit, tak ono jde o to, že jenom nenahradíte objem, že někde berete x tisíc tun a přivezete jiných 1000 tun, ale tím, jak ty ropy se liší a právě potřebujete třeba získat z toho nějaké množství, vyprodukovat třeba těch právě asfaltů nebo těch těžších frakcí a produktů, tak když to nahrazujete třeba lehčí ropou, tak vy pak de facto té ropy třeba potřebujete víc. Vznikají vám tam nějaký vedlejší, lehčí produkty, které zase musíte udat na trhu, nemusí být po ní taková poptávka a to jsou komplikace, které vlastně to Číně může způsobit. A třetí věc je, pokud opravdu ty Američané ten export ovládnou, nebo tu produkci z té Venezuely, tak ta ropa samozřejmě už nebude dostupná za takový zajímavou cenu, kterou byla teď pro Čínu, protože byla vlastně jinde neobchodovatelná, ještě se to nějakým způsobem pokoutně prodávalo, takže pokud oni ovládnou ten export, tak samozřejmě budou ovládat i tu cenu, za kterou to Číně nabídnou. Takže co se týká pohledu Číny a situaci ve Venezuele, tak tu ropu vidíte, že tam to je opravdu problém. Že ten zájem a ty dopady jako budou větší třeba než asi v tuhle chvíli na Evropu. Pokud to Číňan bude chtít nahradit tu venezuelskou ropu, vy jste zmínil, že třeba bude muset dovážet víc té lehké, tak ale ta těžká, kde ji vzít? Nebo co je alternativa? Úplně lehkou ji nenahradíte, samozřejmě jsou i nějaké věci, že dokážete dělat syntézy, ale to jsou věci, které jsou prostě drahé a spíš ji nahrazujete třeba o něco lehčí, řekněme těma středně těžkýma ropama, i třeba ruská Urals patří mezi ty středně těžké ropy, může tam být třeba ropa ze Saúdské Arábie, která má taky těžší ropy, ale jak říkám, je to už trošičku jiným složením, získáváte prostě jiný výstupní produkty, získáváte třeba méně těch složek nebo frakcí, které potřebujete a je to prostě komplikovanější to nahrazovat, pokud máte vyzkoušený nějaký ropný mix a máte na to nastavenou celou tu rafinérskou produkci. Já jsem to tady na začátku nezmínil, ale vy jste mozek té operace odklonu Česka od ruské ropy. Jak vidíte pohled Rusů na to, co se děje ve Venezuele vzhledem k ropě? Vzhledem k ropě... Zajímá je to vůbec? Myslím si, že spíše to zajímá geopoliticky, než úplně kvůli ropě, ale samozřejmě, jak jsem říkal, mohlo by nastat, že třeba by ta poptávka po té ruské ropě, která je středně těžká, mohla malinko zrůst, pokud by do těch zemí, kam se teď vozila ta venezuelská ropa právě pro produkci nějakých asfaltů a takovýchhle látek, tak by to paradoxně mohlo třeba malinko jakoby zvednout poptávku třeba po té ropě Urals. Je na místě, já jsem někde četl takový zábavný pojem geopolitika asfaltu, vzhledem k tomu, jaký právě probíhá třeba stavební boom v Ázii. Tak je to na místě tenhle ten pojem? Zase říkám, malinko možná je to přehnaný, protože zase i ten asfalt, takový boom, třeba četl jsem nějaký článek, že se očekává, že Německo bude opravovat dálnice a tady v Evropě a že bude nedostatek asfaltu. Úplně si to nemyslím, protože ta stavební sezóna třeba tady v Evropě není celoroční, někdy občas těch asfaltů, a naopak je problém se zbavit, někdy zase v létě chybí, protože třeba když jsou letos v létě, kdy byly velmi horké dny, tak už ty rafinérie nebyly schopny vlastně třeba ty jednotky uchladit a udržet tu produkci asfaltu a zrovna je vrchol té sezóny stavební, takže ono se to tam do toho vstupuje prostě více faktorů, ale to jsou takový věci, které opravdu je velice těžké jako odhadovat, zvlášť prostě když úplně jako nejste insider nějaké konkrétní třeba rafinérie a spíš ty dopady můžou být opravdu na ty konkrétní rafinérie, které měly nějakým způsobem připravený, optimalizovaný ten mix a teď, když jim vypadne ta složka, tak tam jim to může působit prostě nějaké komplikace. Ještě jeden region by mě zajímal, a to Blízký východ, Saudové, tak ti z toho tedy také spíše mohou těžit z toho, co se děje ve Venezuele? Teoreticky jo, já říkám asi když vám zmizí nějaký konkurent nebo něco, tak z toho vždycky můžete asi malinko těžit, že se třeba může zvednout poptávka po vašem produktu. Na druhou stranu, kdyby opravdu se tam za třeba do 5 let ta
produkce zvýšila až třeba na ty 4,5 milionu, tak zase naopak to může být nějaký impuls a tlak na ceny ropy, ale říkám, to jsou takové spekulace. Do Česka se ropa dostává pomocí ropovodu TAL, tak TAL a venezuelská ropa, potkalo se to někdy, nebo jsou to dvě úplně cizí bytosti, které se nikdy neviděly? Tak do České republiky konkrétně se nikdy tenhle typ ropy nedovážel. My jsme i ropovodem IKL přepravili víc jak 40 druhů rop vlastně za jeho 30letou éru a žádná z nich, žádná dávka, ani nějaká zkušební ropy z Venezuely nebyla. Dívali jsme se ještě do databází. Na TALu se párkrát přepravovala ropa z Venezuely, ale vždycky to bylo, my jsme se dívali někdy do roku 2010. TAL má samozřejmě 60letou historii, neprojížděli jsme úplně ty historická data dál, ale když se bavíme někdy od roku 2010, tak opravdu to byly třeba 2 dávky za rok, byla to spíš na zkoušku, ještě navíc to bylo vždycky smíchaný s jinýma ropama, protože jak jsem zmiňoval, že ta ropa má tak komplikované vlastnosti, tak jenom teď natáčíme v lednu, venku je třeskutý mráz, tak třeba na konci zimy nám tady přitéká ropa, která má 4 stupně, nebo v našich nádržích ta ropa v zimním období má třeba 2-3 stupně, a to v podstatě ta venezuelská ropa by byla úplně tuhá, to byste prostě musel vzít pumpáč a z té nádrže ji dostávat lopatou, ne čerpadlem. Takže z toho důvodu, když šly nějaké zkušební dávky, tak to byly vždycky v nějaký směsi a bylo tam nějaký třeba 20%, 30% takovýhle typu ropy a vymíchaný do jiných, do lehčích rob. Takže opravdu to je spíš jako nějaký doplněk nebo zkouška třeba právě zoptimalizovat si nějakou směs, když třeba ta rafinerie právě třeba produkuje asfalty, ale určitě to nebylo ani na TALu, ani v České republice vůbec a ani na TALu to nebyla nějaká nosná ropa, která by se pravidelně třeba přepravovala, nemluvím vůbec jako dominantně. Takže vliv dění ve Venezuele na Česko, potažmo region střední Evropy v podstatě je minimální. Je minimální. Já jsem se i díval vůbec na nějaké studie tady rafinéry toho hlubokého zpracování v Evropě, tak jsou určité rafinérie, které mají ty takzvané delayed cooking units, to jsou vlastně ty zařízení, ty pece, kde se pak vyrábí ta finální fáze, se to zpracovává, vzniká z toho, jak jsem říkal, nějaké té rozštípě se v podstatě ta ropa, vznikají tam teda kapalné produkty, ale vzniká tam ten rafinérský koks. A těch jednotek opravdu moc není. Jsou nějaké jednotky třeba, kde se modernizovaly na pobřeží Španělska nebo takhle, ale jsou to prostě v Antwerpách jedna rafinérie, ale to jsou jednotky, to jsou 3-4 rafinérie, ale opravdu to není něco dominantního a pro střední Evropu, pro ten region si myslím, že vůbec. Jestli to tedy chápu správně, kdybychom si měli udělat nějaké rezumé, tak v podstatě minimálně z pohledu Ameriky to bude běh na hodně dlouhou trať, který bude zároveň i dost drahý. Velmi drahý, s velkýma rizikama vůbec do těch investicí. Takže nějaký wow efekt asi nelze očekávat z pohledu i politického. Já bych ho neočekával. Určitě to nebude nic rychlého, nepřinese to nějakou rychlou změnu. Samozřejmě teď to mělo velkou razanci, byl tam v podstatě útok vojenský a teď to bylo hodně dynamický, hodně rychlý, ale ta obnova toho průmyslu a zvýšení těžby tak určitě takhle dynamická nebude. Ještě mi napadá jedna otázka. Po Venezuele se začalo mluvit o Grónsku. Z vašeho pohledu nebo z pohledu člena představenstva MERO je Grónsko územím, o které se zajímáte nebo jej nějak sledujete, protože přece jenom nerostné suroviny tam jsou, tak jak Grónsko? Já bych možná ještě uvedl vůbec, nebo komentoval, čemu se MERO věnuje. Ten název společnosti vlastně zkrátka mezinárodní ropovody, to znamená naším core businessem je opravdu přeprava a skladování ropy. Nemáme žádné aktivity ani do pohonných hmot, natož do nějakých minerálů a vzácných zemí a podobně, nebo těžby zlata. A druhá věc je, že my ani nejsme trader, ani obchodník. To znamená i ty ropy, to, co jsi se ptal, tak komentuji tady z pozice toho, že vidím, co se přepravuje, ale my ani nezajišťujeme ten nákup nebo výběr právě toho, jestli by se třeba i na zkoušku přivezlo nějaké množství určité ropy, ať se bavíme někde ze Severního moře kolem Grónska nebo z Jižní Ameriky. Tohle rozhodují opravdu rafinérie a tohle jakoby není naše parketa. Takže MERO určitě nedělá průzkum, neřeší, co by se potenciálně mohlo vozit nebo těžit v Grónsku.
Jasně. A jako Grónsko a ropa, je to vlastně vůbec téma, nebo ty naleziště tam jsou slabý, nebo... Přiznám se, že teď úplně nemám nějaký aktualizovaný přehled. Obecně se očekává, že tak, jak se globálně otepluje, tak teprve nastane přístup k těmto doposud zamrzlým územím a samozřejmě tam zásoby nějaké jsou, nejenom ropy, jsou tam zásoby prostě dalších důležitých surovin, ale myslím si, že ta produkce tam teď ještě tak dramatická není. Je samozřejmě v Severním moři a je tam ta vize vlastně se dostat do té Arktidy do budoucna, proto oni mají ty globální velmoce takový zájem, jednak kvůli nějaké cestě, ale přístupu i právě k těmto surovinám. Ale je to spíš otázka budoucnosti. Perfektní, pane ředitel, tak já myslím, že jsme to hezky celé projeli s takovou cestou kolem světa. Moc vám děkuji za váš čas a hlavně vám držím palce do nového roku. Vy jste toho v uplynulých letech udělali pro energetickou bezpečnost Česka. Bezpečnost jako takovou hodně, jak už jsem tady zmínil, ta operace odklonu od ruské ropy byla významná a mega úspěšná, takže vše dobré. Přeji. Tak děkuji a přeji taky vám, ať se daří a vašemu podcastu. Díky moc, mějte se hezky, my děkujeme za pozornost. Naschledanou, na viděnou. Naschledanou.